Čaučky, vítám vás u druhého gameplaye na hru Modern Combat 5 Blackout Multiplayer a jsem tu dneska s Jacobem. Nazaret! Conorem? Vatapá! Tady byl. Conorem Uchylem. Čau. Dude, sorry bro. Dude. A zase dneska budem natáčet Modern Combat Blackout Multiplayer. Čekejte, než si to hodinu načítá. Ale já jsem řekl teďko zase. Ty se to načpe. Tak jo, dneska budem na to. Už to říkal, už to neříkej. Že budeme natáčet modlou. To jsem nechtěla říct. Mám novou klasu? Mám. Super. Super. Je to nejde. Saporta, no. Pak mám Heavyho a pak Raycona. Já nevím, jak ho mám. Já mám Saporta. Nemáš Saporta. Boosters. Boostery. Nemluví Clay, pozdrav lidi. Čus. Já to hrát bohužel teď nemůžu. Takže ho hrát. On hraje na svém Nintendo. Dá. On si MKčko tak nahrává. Pokémony hraje. Takže co máme, no? Rush? Team Battle? No, Team Battle. Tak já si dám, co bych chtěl. Gladiusa? A Mr. Kill. Gladius je naprv. Nemáš rozšířený zásobní, takže... Aspoň ale já chci nějakou trofejku, víš? Počkej, ještě. Asi lidičky nebudu, protože já nemám to. Já si musím dát... ty energie z kreditu. Aha. A teď máme, jak si mám tady ten? Počkej, ještě je možnost, že máš oblečení, to mě taky nenapadlo. To nemám. Nemáš? Ne. Tak tady to já si tam všechno dál, co jsem měl. Podíváme se do Inventu. Čekejte. Moc velmi tam to asi nemáš, tam. Já hlavně chci dostat tady tu pistolku. Myslím, že takovou tu těžší, ne? Myslím, že vím jakou. Jakou? Tady. Jo, tu skoro mám. Ukáž jakou. Ne, mám taky přesně na těch. Ukáž? Tam to tlustou, jak jsem ti přesunul. No, multiplayer, myslím tak. No. Domča a čmo. Dá si, co chceš? No, to je jako domča. Co bys chtěl, ale tady z toho. Co si mám dát? To je jedno, co bys chtěl? Já už jim nechci. Ty nedáš tohle, jo? Já mám Mystery Kit a Gladiusa. Nejlepší je nějakou amnistii. Jo, počkat, já si dám ještě Team Battle. Team Battle máš? Mám. Dá si, co chceš? Jo. 3, 2, 1, klik. Vidlo! Kde seš? Ty seš v downtownu. Já jsem v Japonsku. Bonnie už v downtownu. A vy jste kde? Vy jste spolu. Ruptops a ty jsi kde? My jsou spolu. Nazdar. A já jsem... Pokud se mi to vůbec načte, já mě jste načtá. Já jsem v Conversion. Nevadí, spolu ukážu zase, jak mi to jde. A pak to možná zase odpojíme a půjdem zkusit to. Taky budu říkat. Jak se ti líbí to Nintendo? Líbí. Kurva, tak se zahrál. Já bych si zahrál taši, ale... Tak se ti to natáčí, která natáčí. Trvá dlouho, Jacobe? Je furt, je hodně dlouho. No ale jak to já do něj vystřelil tolik nábojů? Já mám ještě za půlku. Taky se tě načítá dlouho, jo? Jo. A Eto, jak dlouho bude to hrát? Či budeme spolu, ne? Proč se bude? Většinou jsou. Většinou jsou, jsou nějaké dobré u sebe. Buďte u sebe, když tak se někde zakempěte a odpřebujete. No ale my nejsme
jsem. Jo, to je Pavoš. Tak počkej, já si tam možná ještě tady do, to třeba za chvilku, za, no za 5 minut až, aha. Jo, disco je from the server. Tak no, počkejte 5 minut. To vůbec je, že jako, že si to odpojilo. Ale a? Proč? Buď, že tam mám hráčku, nebo kvůli Wi-Fi, tady máme. Wi-Fi máme. To je hodně špatné. Ne, ne. Dvě čárky. Tak já spomenu jako kanájci, ale. Ale to bude Konar. Čekaj. Dej tady to. No. Jo, sorry. A tady si ti vyhrají hráči. Jdeme na Team Battle, což je tady, jdeme na sedm. Sedm? VIP Street, jo. Mám sedm, ne? Tady? Jo. Debil. Ale tak to je. Aha, tak jsme spolu. Ty jsi kde? Byla červená. Jo, ještě jedno. Hele. Já taky jdu se odpojovat. Tak máš. Počkejte, já se odpojím, já jdu k vám. A já jsem na sedmice. A na co jste šli? Já jsem na red. No jo, musíš tam dát tam to poslední a je tam sedmička. No, natačíme už skoro 8 minut. Já se pak zahraju. Já nejdu, já jdu hrát normálně story mode. Tak jdi hrát story. To je kampaň ty story. Ne? Já jdu hrát story. Je to kampaň ty story mode. Tak my se stále s vámi to udělali. Na cvičení nemusíme, ne my. Ne, ty jen se Matěj nejde. Poučíme a čus.